samozřejmě úspěch je něco, když to děláte s nasazením, a když vás to fakt baví, když pro to máte vášeň a ještě vám to dovede vydělat peníze. Jo, to asi je ta definice. A nevím proč, ale první mě, já jsem se měla nedávno na možnosti nějakém předávání potkat, nebo už znám dobře Zuzku Petrova Couralovou, za Couralovou Petrovou jsem to asi popletla. Ale zase je to propojení s tou rodinou. Pro mě na tom vyhlašování byla i její maminka a taky se tam mluvilo o tom, jak museli vykoupit ten podíl těch rodinných akcí, co se jim dneska povedlo. A bylo vidět, na té Zuzaně je obrovsky vidět, že s tou firmou ta rodina žije, dýchá. Tak třeba klavíry Petrov určitě dneska mají ve světě zvuk a je to jedna z těch značek, kde cítíte tu vášeň, je tam ten komerční úspěch a je to hrozně těžké to udělat, jo? Ale to je asi ten jeden příběh, který mě napadl a možná když půjdu dál, tak bych našla další.